Horizon 80,
Bacana a todos. Pak prostě kroužou, váže pravák, ale má 9. Pravák 2, váže. Pravák 3, váže. Pravák 2, 40. Pravák 2, 150. Pravák 4, pravák 3, 50. Levá 1, 40, pravá 1, 80, levá 1, pravá 1, 50, levá 3, 50, levá 2, 80, levá 2, 150, levá 3, pravá 2, 50, 40, pravá 4, váže levá 3, 50, levá 2, horizont, levá 4, 150. Levá 3, 40. Horizont, 50. Levá 2, 40. Levá 2, 40. Levá 1, pravá 1. Horizont, 50. Pravá 3. Levá 2, váže. Pravá 3. Levá 2, 50. Váže, dobrý. Ty vole, teď jsme to já úplně provrkali. To máš jedno. Ale jsme stíli zase.